dovnitř. Dělej voňání, kde jsem. V chlebečku. A nebudu tě zabít. Já jdu k těm krafťákům, kteří jsou ve druhém patře. Protože tam byl jeden. To už zabili. To už zabili? Tak já jdu tady ke knihovnicím, protože tady vy... Tady to je... Au! Něco mě hitlo! Nějaký čurák! Kde jsi pič? Tady je. Tady je! Jsou to? Ha! Zabil se je. Zabil jsem je. Au! Kurva! Kurva! Ty jsme zabili hajtry. Ne, moje břicho, ne. Já už chci domů! Hej! To bylo jenom copyrightem. Ne, že to mají na... Že to mají na... Kurva! Co prdele? Který čurák? Jaká To piča? je kitka, vole. Kitkando. Jo, tak ne kitkando je. Počkej, tak druhá kitkando. Tak jdu to kitkanda. Ne? Taky ne kitkando. Počkej, zůstav na jednom místě. Chvíli. Teď se někam poposuň, třeba dozadu. Ne, tady mě dojde. To nemůže být. Tady máš kolik bloků ještě je a jaký mají být a jaký jsou vlastně. No, a vím, že... Bookshelfy jsou ještě 2. Workbench 4. Jo, já vím, kde jsou workbenche. Ne. Hej, blok to může být. Ne, já nejsem svině. Ty jsi neviděl, jak jsem skákal tady u hrobečku. Můžeš se klidně podívat. Hele, já tě tady vidím. Můžete vidět Oriáška nádherně. Hele, musíte zabít. Ne. Ty jede zasvaný vzajemte. Nedostaneš. Oriáška nikdy nikdo nedostane. Ne. Pane bože, já se vždycky musím podívat na tvoji obrazovku. A kurva, to nepletu jak na sránu. Jaký z nich jsem asi já, taky z nich jsem asi já, viď? Ježíš, já mám to tvůj pěkně, já ty vole. Já hledá ty vole. Ty si to okolo mě asi 1000krát prošel, ale OK. Může to nějaký stát, jo?